Objevil se nový upscaler, o kterém asi zatím nikdo moc neví a který je dočasně zdarma na celý rok od aktivace. AI má web prezentující skvělý upscale až do rozlišení 8K, nebo do velikosti 32 000 pixelů, na Macu jen do 16 000 pixelů. Program už údajně se sbírá nějaká ocenění a zároveň o tomhle programu nenajdete téměř žádné recenze v žádném jazyce. Takže začnu hned varováním. Všechno, co děláte a instalujete si do svého počítače, děláte na vlastní riziko. Nemyslím si, že kdyby někdo chtěl proniknout do počítačů a i nadšenců, vytvoří si k tomu pěkně vypadající uživatelské prostředí, web a promo akci, ale udělá to úplně jinak a jednodušej. Z pochopitelných důvodů ty technicky jednodušší způsoby nebudu veřejně popisovat. Pokud to tedy se mnou risknete, stáhněte si program, nainstalujte si ho a hned si ho při prvním otevření aktivujte, protože akce na rok zdarma bude brzo končit. Uprostřed vidíte okno se stručným návodem. Přetáhněte obrázky nebo složky do programu, nastavte si AI model a parametry upscale a zmáčkněte tlačítko Run. Pokud spěcháte a nemáte na mě zrovna náladu, tak už můžete jít, to je celé. No, běžte. Pro všechny ostatní to trochu víc rozeberu a popíšu. Než vložíte úplně první obrázek do AI Arty, podívejte se do pravého panelu nahoru. Je tady výběr mezi procesorem a vaší grafickou kartou, nebo kartami, pokud jich máte víc. Přepněte na to nejlepší, co máte, než vůbec začnete. Procesor CPU je asi nejhorší výběr. Nemáte-li podporovanou grafickou kartu, zkuste použít k upskalování váš procesor, ale připravte se na to, že to bude hlučné, pomalé, budete si počítačem přitápět, všechna vaše jádra se budou zlobit a některá se možná i budou snažit vyskočit ven a jít na procházku. Nejste-li si jistí a nechcete-li si k snídaní udělat smažený procesor s vůní spálené elektroinstalace, vlevo nahoře je menu a položka hardware check by vám měla napovědět. Tenhle počítač není extra kanon, ale zvládne to. Každé otevření souboru hned začne vytvářet náhled na obrázek po upscalování. Krom dvou oken, vlevo je obrázek před upscalem, vpravo je obrázek po upscalu, si můžete také přepnout na rozdělené okno a posunovat mezi oběma náhledy. Dole máte miniatury všech použitých obrázků, miniatury se dají zvětšovat sliderem vpravo. Tady je také slider pro zoom, ale mně přijde praktičtější scrollovat kolečkem myši. Když kolečko myši stisknete, budete držet a posunovat myší po stole, budete také posunovat s většeným obrázkem. To samé se dá dělat vpravo nahoře, anglicky se to obvykle jmenuje Navigator Panel, Navigator. Dvě žlutá tlačítka jsou tam nejdůležitější nastavení. První je model, na něm závisí, jakým způsobem se bude upscalovat. More Detail Gun je ideální pro obrázky generované umělou inteligencí, což tady pan pes pohodat, že je. Vidíte, že k vylepšení došlo a je to znát. Druhý model Smooth Div je ideální pro anime ilustrace, které mají méně drobných detailů. Po upscale je věrněji dodržen původní obrázek. Hledám nějaký animovanější obrázek a vidíte, že i dvojnásobné zvětšení zrušilo šum z originálu a vytvořilo jednolité barevné plochy. Čtyřnásobné zvětšení vytahuje i předtím ztracené detaily. Plochy jsou čistší, kontrast mezi barvou a černým obrysem je zřetelnější. Třetí model se jmenuje Real Photo a překvapivě je ideální pro realistické fotografie. Já si nahodile vyberu nějaký obrázek z Wikipedie, kde je hodně lidí a vidíte, že se šumem si to poradilo, tváře lidí jsou lépe definované i při téhle historické kvalitě. Ne s každým nedostatkem se to vyrovnalo na jedničku, ale výsledek je podle mě dobrý. Můžete sem přetáhnout celou složku obrázku, otevřít ji, vybrat si náhled a na něm nastavit, co chcete dělat s celou složkou obrázku. Tady už je trochu vidět digitální vzorek, ale jsme na osminásobném zvětšení a výsledný obrázek bude mít 11 648 pixelů na šířku. Pokud se chystáte tisknout billboard, tak ten vzorek stejně až tak nebude vidět a pokud se chystáte tisknout něco menšího, tak vám to asi bude stačit. Lze zde nastavit i dvouprůchodový proces, tedy obrázek se přepočítá na dvakrát, trvá to déle a mělo by to být kvalitnější. A úplný vrchol kvality by mohl být postup, kdy obrázek upscalujete třeba dvakrát, výsledný upscalovaný obrázek uploadujete jako vstupní a upscalujete tento obrázek znovu třeba dvakrát. V poslední části pravého panelu je zachování promptu, který je v metadatech obrázku. Mně se nepodařilo najít žádný můj vlastní obrázek s promptem. Určitě to neskoušejte z Midjourney, ale s výstupy ze Stable Diffusion by to mohlo fungovat. Funkce má zachovat prompt v metadatech i v upscalovaném obrázku. Nemám vám jak to ukázat. Daleko zajímavější mi přijde funkce vložení textu do obrázků, případně do všech obrázků ve složce. Ovládání je asi jasné. Napíšete text, vyberete font, ten se vybírá z vašich lokálních fontů ve vašem počítači, takže cokoliv s diakritikou, číština, hebrejština nebo znaky jakéhokoliv jiného jazyka, který každodenně používáte, by neměl být problém. Očekávaně můžete měnit barvu, napsat ten v obrysu s různou tloušťkou a textem lze i rotovat a samozřejmě ho posunovat po obrázku. Poslední nastavení je, jak chcete obrázky uložit. Výběr je mezi JPEG a PNG a to by vám mělo stačit. 16-bitový PNG soubor umí uložit větší množství barev, umí tedy teoreticky kvalitnější obrázek než PNG 8-bitový. Teď je čas zmáčknout tlačítko Run. Pokud jste pracovali uvnitř složky, budou se upscalovat všechny obrázky ve složce. V okně vidíte postup a můžete si také nastavit otevření složky, kam se obrázky při upscale ukládají, případně vypnutí celého počítače, když děláte něco většího. Toto lze použít třeba na upscale videa. To byl můj případ z minulého videa, prázdní naštěkonosu nebo anglicky barkonosu. Video mi přišlo ideální upskalovat až na konec, když bylo nastříhané v malém rozlišení, tak jak různé programy vygenerovaly videa z obrázků. Finální střih místo do videa můžete uložit do sady obrázků. V mém minutu a 10 vteřin dlouhém filmu to bylo přes 16 jednotlivých frameů a upscale trval asi půl hodiny, protože byl dvouprůchodový. Kam se upscalované obrázky ukládají, můžete nastavit zase v settings v menu. Vidíte, že i když byste náhodou zvolili stejnou složku, jako jsou vstupní obrázky, ty upscalované budou mít ve jméně navíc způsob upscaleu, takže žádné soubory se nepřepíšou. A takhle vypadá dvouprůchodový, dvojnásobný upscale a těžká pohodíčka. Asi jste si všimli, že při každé změně modelu, velikosti upscaleu nebo přidání nového obrázku se začne i hned počítat náhled a u toho se stahují modely. Jestli nechcete čekat a máte dost místa na disku, můžete si stáhnout všechny modely opět z menu. Kam se modely ukládají, se dá změnit také v nastavení. Viditelně to nejsou úplně všechny kombinace všech modelů a upscaleů, ale nejspíš jen těch, které jste si předtím nechali zobrazit. Když teď zvolím 4K, tak se začne znovu stahovat model, protože tenhle předtím nebyl použit. Princip, jak ušetřit čas, je z téhle ukázky asi jasný. Je AIRT váš nový favorit pro upscale? Pro mě pracuje subjektivně rychleji než upscale, ten asi znáte z jednoho z minulých videí. Upscale má víc možností v oblasti rozšířených modelů, které se dají stáhnout, ale AI Art je podle mě přehlednější pro úplné začátečníky, protože má obvykleji řešené uživatelské prostředí. Jestli stihnete promo akci na rok zdarma, asi není o čem přemýšlet. Pokud sem přicházíte později a akce zdarma už skončila, asi mrkněte nejdřív na Upscale nebo nějaké další Upscalery. AI se podle mě bude snažit dohnat konkurenci, jako je třeba Topaz nebo Manific. To jsou špičkové programy, které jsou nabušené různými funkcemi, ale také se za ně platí desítky až stovky dolarů měsíčně. Patrně za ně platí hlavně ti, kterým ty peníze vydělají zpátky. AI Arty má promyšlené uživatelské prostředí, které je podle mě nachystané na další a další funkce. Jen za ten asi týden, co ho používám, už nabídlo jeden update na novou verzi. Celkem tedy dává smysl, že je to ještě horká novinka, která vydala první veřejnou verzi v květnu a teď se snaží nalákat uživatele a časem přidá funkce a nabídne se jako konkurence už zavedených velkých hráčů. Já to určitě budu sledovat a vy můžete se mnou, když se přihlásíte k odběru videí, aby vám nic neuniklo.